Tak jo, pokusím se dát komentovanou jízdu tady na Ještědu, kde příští týden bude další kolo českého poháru. Tak, začínáme dablíčkem. Docela speedos. Posíláček na louku. Nádjezd do lesa. A jedem. Brutální les vyježděný. Nepovedlo se mi. Byl jsem tady před 2 rokama a musím říct, že se to docela dost vyjezdilo. Všechno je tak o 10 cm níž. Tak posílák. Přejezd do dalšího lesa. Škoda chcelo na cestu. Další přejezd. Tak, brutální speed do kořenové pasáže. Tam je to metal. Další větrná pasáž. Zkusil jsem odpálit, nevyšlo. Tak, tady zase rozbité jako svině dovnitřku. Já nemám výjezdovku. Trošku rávky zacinkaly. Šlapání do dalšího lesa. Tak tady bude vršek nebo spodek, já jdu spodek. Rozpadřec. Na cestu. Tak. Levá na vnitřek. Tady mi to vždycky cinká, nevím proč. Tak. Tady freškovitá pasáž, která se dozvěžďuje. Šutry, rychlý schody. Tak, tady bude nová pasáž s jumpem do měkkýho. Napojeme se na starou trať. Malé jsem vyletěl. Tak, tady už to moc dobře známe. Klasický tobogánky. Tak, pravá, dovnitřek, skrap. Talba do cíle. Tak, a jsme v cíli.